Jsem připraven zkusit své štěstí. Líbí se mi tohle, to modré. Jdeme na to. Co je zatím skryto? Jaká odvaha? To je chvályhodné. Dobrá práce, to jsem nečekal. Je škoda, že váš výběr pravděpodobně nepřinese radost, protože to jsou syrová vejce. Jaká těžká mísa, jen aby se nic nevylilo. A co to je, jak nechutné! Jako bych byl pokrytý slizem od hlavy až k patě. Smrdí to. Dokážu si představit, jak hrozné to je, ale nedá se nic dělat. Vejce jsou všude, dokonce i v mých ústech. No, doufám, že se zotavíš, ale teď musím jít za Suzy. Omlouvám se. Kterou bych si měl vybrat? Ach ne, nechtěl jsem vybrat toto tlačítko. Promiň. Tak rozhodl osud. Nemohu to změnit. Dostaneš obrovskou porci pálivých nudlí. Mimochodem, voní to velmi pěkně. Nemohu odolat. Opravdu to chci zkusit. Celá pusa mi hoří. Nečekal jsem, že to bude tak pálivé. Musíme se těch pálivých nudlí co nejdříve zbavit. Suzy, vezmi si to, je to tvoje. Skvěle. Nevadí mi dostat nějaké jídlo. Chci víc. Hoď na mě všechno, co máš. Páni, tolik nudlí. S ním obrovské porce. To je vše, dobrou chuť. Jaký zvláštní pocit. Zdá se, že se tu otepluje. Zapnul někdo topení? Ach ne. Teplo vychází přímo z mého žaludku. Exploduji. Rychle, přineste vodu, hodně vody. Obávám se, že je příliš pozdě. Věděl jsem, že to špatně skončí. Jaké šťastné přistání. Co to bylo, Suzy? Vyděsila jsi mě. Páni, míchaná vajíčka? Začínám se nudit. Je čas pokračovat. Skvěle. Právě trapy jsem se rozhodl. Dobrá práce, Suzy. Děláš mi radost. Doufám, že tě mohu něčím potěšit. Opravdu tomu chci věřit. Je to škoda, protože tentokrát to není nic chutného. Dostaneš kuřecí nohy. Je to opravdový nepořádek. Nicméně, bude zábava to sledovat. Vezmi si ten kousek, Suzy. Věděl jsem, že se musím připravit na nejhorší, ale kuřecí nohy jsou příliš. A navíc jsou syrové, jsou jak nechutné. Jak? Už toho moc nezbývá. Brzy to skončí. Ach, díky za to. Není zač. Co děláš, Suzy? Nebudu tě z ničeho obvinovat. Rozhodla se sama. Dost! Ach, přestaň, prosím, a ničíš mi kostým. Moje trpělivost přetekla. Budu muset zavřít krabici. Ty idiote. Nevadí, brzy se k tobě dostanu. Doufám, že máš špatnou paměť. Nech to vychladnout a budeme pokračovat ve hře. Kolik tlačítek? Moje oči se rozutečou. Kliknu bez dívání. Úplně důvěřovat případu. A co? Je v tom zjevně něco. Dostaneš obrovský sliz. Věř mi, tohle není ta nejhorší možnost. Zase, nějaký sliz. Jak jsem z toho všeho unavený. Dost, už to nemůžu vydržet. Buď trpělivý, všechno teprve začíná. Pusť mě ven, chci se osprchovat. Hrozné. Fuj. Nebude to dlouho trvat, než se k tomu dostaneš. Páni, dostal jsem chuť a rozhodl se pokračovat. Super, jen tak dál. Věděl jsem, že změníš názor. Spěchám, abych dostal nové překvapení. To předchozí je docela dost. A co to je? Moje oči. Nic nevidím. Ach, jak je to zaprášené. Teď začnu kýchat. Přestaň! Svědí mě tělo, možná je to alergie. Tolik zlata. Vypadám jako socha. Co se tam děje? Musím se na to podívat. Budeme muset vyrazit zátku. To je lepší. Tady se tančí? Přidej se k nám. Tak, holky, kdo chce pokračovat? Už jednu vybírám. Tady je. Volba je učiněna. Jak dobře mířená rána. Bravo, příjemně mě překvapuješ. Jsem připraven na cokoliv. Nebojím se. Teď to není nutný. Máš velké štěstí, dostaneš popcorn. Takovou chutnou pohoutku bych neodmítl, ale podle pravidel ji budu muset dát pryč. Popcorn? Nevěřím svým očím. Páni, to je příjemné překvapení. To je nejlepší věc, kterou jsem v této výzvě vyhrál. Je toho tolik, že tu můžu plavat.
Dobře, to stačí. Vyprázdnil jsem kbelík. Poslušte si. Mezitím si zahrajeme. Stop. Nemůžu dýchat v krabici. Suzy, přestaň si přetahovat deku přes sebe. Teď je řada na mě. Už jsem vybral tlačítko. Neboj se, hlavní je, že mě to zajímá. Gratuluji, dostaneš praskající bonbóny. Ty milují. Jen se podívej na ten super ohňostroj tady. Slibuji, že si už nic nevezmu, je to všechno pro tebe. Je to opravdu zase písek? Ne, zdá se, že je to něco jedlého. Správně, výbušný karamel. To neodmítnu. No tak, znovu, nepřestávej. Jak lahodné. Co se děje? Moje ústa vybuchnou, pomoc! Jaký bláznivý ohňostroj tady. Už to nevydržím. Vlastně to není moc příjemné. Nepřestávej. Líbí se nám to. Čas běží. Musíme si pospíšit. Tentokrát jsem připraven být první. Volím žluté tlačítko. Jak nečekané. Myslel jsem, že Suzy bude jako obvykle statečná. Spěchal jsem zbytečně? Vůbec ne, dobrá práce. A za to dostaneš meloun. Nainstaluj kohoutek, aby bylo snazší získat šťávu. Jen se podívej na to. Čerstvost nad veškerou chválu. Nevadilo by mi si sám pár doušků vzít. Božské. Okamžitě se cítím osvěžený a připravený pokračovat. Doufám, že se ti to také líbí. Otevři ústa víc. Šťáva už teče. Nějaká tekutina. Co by to mohlo být? Je to velmi studené. Někdo se namočil. Měl si otevřít ústa víc? Nevadí. Stejně si vezmu svůj. A ty taky. Proč jsi to udělal? No, teď mám semínka po celém obličeji. Omlouvám se. Jen jsem chtěl udělat malý vtip. Tak teď je řada na mě. Chápeš? Jak jsem zmatený. Posadím se na chvíli. Kámo, je čas, abychom se zapojili do hry. Vyberme tam to tlačítko. Jsem rád, že souhlasíš. Tak klikni. No, je čas, abys odešel. Zvládnu to sám. Hloupá semínka. Konečně jsem se jich zbavil. Je čas přepnout na Suzy. Jen chvilku. Potřebuji jen tlesknout rukama a to, co potřebuji, se objeví přímo tady. Kola. To je opravdové štěstí. Vidím, že Suzy má dnes štěstí. Otevři pusu, miláčku. Tenhle chuť si zamiluješ. Je to něco mokrého. Ach ne! Nechtěla bych si sednout do louže. Stop! To je kola. Pak jsem připravena změnit názor. Mňam. Co? Co tam děláš, Suzy? Nic. To je můj žaludek. Muselo být v kole příliš mnoho plynů. Co jsi udělal? Podívejme se, co tu máme. Vlastně jsem si myslel, že všechno zajímavé je uvnitř našich krabic. Například toto tajemné tlačítko. Zase mě překvapuješ. Nemyslel jsem si, že by na to někdo kliknul. No, musím ti dát ochranný deštník. Věř mi, budeš ho potřebovat. Jak roztomilé. To mi sedí. Chci něco jiného. Stisknu toto tlačítko. Ať říkáš cokoliv. Štěstí je konečně na tvé straně. Tentokrát jsi si vybral hranolky. Ach, mé ruce potom sahají. Nemohu odolat. Tak křupavé, jako by to právě uvařili. Stop, skoro jsem zapomněl na omáčku. Tady to je. Nedokážeš si představit hranolky bez kečupu. Myslím, že tento lektvar je akorát. To není možné. Jsou to hranolky. Miluji to. Páni, díky. Jsem prostě opravdu hladový. Je čas jíst. To je ta porce. Líbí se mi to. Tato brambora vydrží dlouho. Vidím, že někdo opravdu rád jí. Takže ti chutná i omáčka? Pozor, je jí hodně. To opravdu není všechno? Něco na mě teče. Páni, kečup? Dvojnásobné štěstí je super. Perfektní doplněk k hranolkům. Říkal jsem ti, že mám skvělý vkus. Taky bych si dal něco na osvěžení. Sedím tady už celé hodiny. Jsem si jistý, že za tím tlačítkem se skrývá něco lahodného. Kdybych byl tebou, Suzy, nebyl bych si tak jistý. Vezmi si tohle, budeš to potřebovat, věř mi. Zajímalo by mě, k čemu to je. Dobře, ať je to tak. Dám si to na klobouk, pro jistotu.
No, teď je čas vybrat druhé tlačítko. No, věděl jsem, že ta ochrana se bude hodit. To je smrad. Musím si hned zacpat nos. To je lepší. Suzy, tenhle ušlechtilý a smradlavý sýr z plísní je jen pro tebe. Ne, začínají mi slzet oči. Co? To voní, jako by mi do krabice hodili hromadu špinavých ponožek. Je to sýr? Pak je vše jasné. Skoro jsem to uhodla. Vezmi to pryč. Chudák. No, je čas se trochu protáhnout. Jo, myslím, že taky. Mačkání tlačítka je skvělé cvičení. Jak nezvyklé. Jaký zvrat. Skvělé. Nemýlím se. Bude to zábava. Tyhle marmeládové oči rozveselí úplně každého. Jak jsou roztomilí. Jsem si jistý, že to také skvěle chutná. Teď to ale zjistíme. Bratře, ochutnej a poděl se o své dojmy. Jsou tohle míčky? Nevypadá to tak. Páni, marmeládové oči. Jak jsou chutné, jen to hoď opatrně. Už mě bolí hlava z těch ran. No, promiň, musí existovat alespoň nějaká nevýhoda. Jak bolestivé to bylo. Kousl jsem si do prstu. Neměl jsem tak spěchat. Pomoc! Naléhavě potřebuji lékaře. Páni, nemyslel jsem si, že jsi takový nepořádník. Neboj se, všechno přejde samo. Nebudu opakovat chybu ostatních. Musím se chovat slušně. Co to vidím? Tlačítko žvíkačky? Nepochyboval jsem, že si to vybereš. Tvá intuice tě nesklamala. Žvíkačka se opravdu skrývá za tím tlačítkem, ale tahle je příliš malá. Potřebuješ něco většího. Ne, musím použít pumpu. Tak to. Trochu to nafouknu. Skvěle. Ještě trochu. A to stačí. Snažil jsem se, jak nejlépe jsem mohl. Doufám, že se ti to líbí, Suzy. Páni, je tam hodně žvíkačky. Nečekal jsem od sebe takový výsledek. Připrav se, Suzy, něco neuvěřitelného tě čeká. Můj klobouk. Naléhavě potřebuji zakrýt ruce. Příště se dívej, kam házíš. Žvíkačka. Myslel jsem si to. Kolik toho je? Balíček se zdá být prázdný. No tak, Suzy. Skvěle. Už je to dlouho, co jsem tak aktivně pracoval čelistí. A teď je čas na bubliny. Páni, jdu nahoru. Neodlétni příliš daleko. Omlouvám se, ale musím tomu zabránit. Budu muset prasknout tu žvíkačku. Kolik je to různých tlačítek? Ani nevím, jaké zmáčknout. No dobrá. Co se stane? Vidím, že Lily zmáčkla tlačítko. A první to bude... med. Wow. Vypadá takhle hodně. A je tak výborný. No, vylévám. Je to něco lepkavého. Ale ne, moje vlasy. Co to je? Ale ne. Tak to je med? Moc mi chutná, mňam. Mám radost. A tady jsou včely. Ne, na mě ne. Lejte tam, dolů. Já nemám med. Mňam. Co to mám v puse? Ale ne, to je včela. Mně je nějak špatně. Nechoďte ke mně, nelejte ke mně. Otrhl jsem se od nich. No, jsem nervózní. Které tlačítko se mám vybrat? Dobrá, ať je to zelené. Pro tohle tlačítko jsem si nechystal něco speciálního. Obrovskou žvíkačku Huba Buba. A je v ní spousta maličkých. To se nepovedlo. No dobrá, jdeme na to. Padá na mě něco tvrdýho. Ale nechápu, co to je. Doufám, že je to něco dobrýho. Jsou to žvejky. A ještě mé oblíbené. Mňam. Sním jich víc. Miluji Huba Buba. A teďka nafouknu obrovskou bublinu. Co je to za míč?
Já vím, co mám dělat. Ne, klaune, já ti ještě ukážu. Fuj, tohle je asi ještě taky tvoje. Na. Ten týky, 2 špalíky. Tohle je tlačítko. I když ne, tohle. To je moje oblíbené tlačítko. Pro jistotu si nasadím helmu. Jsem ready. No, a teď tu máme mega obrovský balík bonbonů Maltesers. Opa, chytil jsem ho. Ty jsou tak výborný. No, začínáme sypat. To je tak tvrdý. Ještě jsem si vzala tu helmu. Je to jako zemětřesení. Přestalo to. Wow, to jsou moje oblíbené bonbony. Jsou tak křupavé. Chceš je sníst? Miluji Maltesers. Mňam. Co je? To je teda žroutka. Nacpal si celou pusu jako křeček. Žrout, jo? Tak tu máš, klaune. Co to je? Nech toho, to stačí. Já půjdu radši k Lily. Ani nevím, jak jí zmáčknout. No dobrá, zkusím tohle žlutý tlačítko. Co? To není dobrý. Ale ne, obrovské hroty. Rozvrtí mě a bude se mě pleckat. Pilník. Odpůjdu se nechty, to mě uklidňuje. Přibližují se. Já odsud uteču. Vypluju dosti díru. Honem. No tak, honem. Jo, skvělý. Jsem zachráněná. Jsi šikola. To je úleva. Teď já. No, zkusím. Tohle žluté tlačítko. No konečně. A to už jsem skoro usnul. Jo, konečně tohle tlačítko. Máme tu obrovskou hromadu popitů. Miluji tyhle hračky. Fajn, vezmu si jeden pro sebe. No, sypu, chytej. Aj. Už to přestalo? To jsou popity. Mají tak různé tvary. A já mám super nápad. S pomocí lepidla si udělám stěny z popitu. Tak, přilepím to sem. Koukejte, jak to skvěle vypadá. Byl to skvělý nápad si nechat jeden popit pro sebe. Tyjo, co to tam dělá? Vidíte? To je nádhera, co? Teď máme ještě více tlačítek. Akorát tohle jsou antistresové. Pích. Ojojoj. On má se zmačkat tlačítko. Ups. No, už se nedá nic dělat. Teď ti tam naliju brokolicové smoothie. Fuj, to je tak nechutné, ale je to zdravý. Tu máš, užij si to. To je hnusná kaše. Fuj. Ble, a ještě má stejnou barvu jako soply. To je hnus. A teď jsem celá zelená, hnus. Jo, to ti nezávidím. Ještě, že mám antistresové stěny. Jo, to bylo opravdu nechutný. No, já už půjdu. Ahoj. Jaký se máme brát? Ten týky, 2 špalíky. Dobrá, ať je to modrý. Ať je to něco dobrého, prosím. A zase smůla. Dostaneš smradlavý sýr. To je tak nechutný. No to je smrad. Musím se ho rychle zbavit. Nechápu, jak toho někdo může jíst. To je odporný smrad. Co to je, skunk? Ojojoj, musím si vzít plynovou masku. Tak, to už je lepší. Fuj, to není k vydržení. Tak, musím odsud rychle zmizet.
ty jsi mazaný, dej to sem. Teď je moje. Hej, co děláš? A co já? Pomozte mi! Jo, a Milka prostě super. Nic necítím. Tak, co se stane teďka? Jaký zmáčknout, sakra. Nejíma tě to tohle. Co jsem dostala? A stiskla si tlačítko. To znamená, že teďka na tebe čeká překvapení. A tady je. Je to mouka. Je fakt hodně jemná. Pozor na oči. Teď tu bude sníh. No co, jaký to je? Líbí se ti to? Doufám, že ti to naladí na vánoční náladu. Co to je, mouka? Asi kakýchnu. Hepčí. To je ohavnost. Mouka s rýmou. Hepčí. Co se tam děje? Lily, jsi v pohodě? Ty si zase kýchneš? Jo, prosím, jsem vůbec les. Dobrá, to by stačilo. Půjdu se podívat Krous. Teď zmáčknu tohle tlačítko. Doufám, že mi přinese štěstí. Ty už se zmáčkla, kamarádko. No, tady něco pro tebe. Podívej se na to velké balení. A ještě jsou prostě super pikantní. Fuj, nesnáším palivá jídla, strašně pálí. No doufám, že máš ráda pikantní čipsy. Padají na mě čipsy. A rovnou do očí. Už to přestalo. Ochutnám. Jsou dobrý. Jo, více brambůrek. Ty jsou tak dobrý. Mňam, to jsem měla štěstí. Jejda, něco je špatně. To tak pálí. Wow, co je to za plamenomet? Zakryju to špuntem, dokud to všechno nevychrlí. Ne, špunt vyletěl. To je teda síla, já se z toho zblázním. Co je to za hluk, opatrně tam. Hepčí. Je to pravda, Lily? No, to je děsivé. Ale ne, jsem celá spálená, hrozný. Já radši půjdu. Možná tohle? Ne. Nebo tohle? Taky ne? Ne, možná tohle? No tak co, já už usnu. Dělej, Lily. Dobrá, ať je to žluté. Žluté, tak žluté. Teďka budou pršet citrony. Ty jsou tak kyselé. Fuj. No, chytej. Co je tam mokrého a slezkého? No tak už dost. Kdy už to skončí? Tak, už to přestalo. Citrony? Ochutnám. Páni, ten je kyselý. Ne, už to nebudu jíst. No, klaune, já ti ukážu. Myslím, že mám nápad. Když ti život dává citrony, tak z nich udělej limonádu. Jo, to přesně teďka udělám. Hustý, mám toho celou sklenici. Pojď, jako mám mňamku. To je tak dobrý. Cože, limonáda? Já chci taky. Můžu taky ochutnat? Jasně, tady máš. Děkuju, teď se osvěžím. Bro, to je kyselý. Jak si líbí moje limče? Hej, ne! Co děláš? Já jsem celá mokrá. Neměla jsi mi dávat ten hnus, to máš za to. Teď já, že jo? No dobrá, co si vybrat? To je divný tlačítko. Zmáčknu ho taky divně. Tu máš tlačítko. Tyjo, to je pěstí. No dobrá. Tyjo, to je Snickers. Ty miluju. Teď
Teď se hezky vychutnám. Já miluju sladkosti. Tak, a vy to mají všichni v pěstí Snickersku? Teď si zaberu všechny. I tuhle. Poslední. Dej mi ho. Tyjo, to je vejce? Fuj, to je hnus. A tak parádně to začínalo. A teď mám všechny vlasy slizký. Fuj. Viděli jste to? Vejce o hlavu, to je sranda. Jsem unavená z těch výzev, to není vtipný. A díky za čokoládku.